Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u dalších map od odběratelů. Já se podívám, co to tady máme všecko, protože netuším, hele, tamhle je něco železného, tak těm bych možná mohl začít. Úkol číslo 1, dostat se do kabiny a šlápni na pressure plate. Dobře. Není tady něco? Ne. I přesto, že parkour fakt nemáš rád. Aha, moment, příběh. Pracovní si letěl na Bahamy s ředitelem humanitární organizace Safe Parkour, i přesto, že parkour fakt nemáš rád. Začala bouřka, do toho letadla uhodil blesk. Zasežené křídlo začalo hořet a ty se řítíš k zemi. Úkol číslo 1 je ten dostat se do kabiny. Tak, teďkonc my tady máme ale ještě věci jako pravidla. Ahoj Femi, tahle mapa je vytvořená pro tebe. Mapa je udělána tak, aby si tady nemohl podvádět. A vidíte, mapa je adventure a parkour. Musíš doplnit jakýsi monument. Mapu vytvořil Skadmar a Symphony. Dobře. Tak, můžeš ničit torče. Torčky můžem ničit. OK. Hraj na normal lomeno hard. Tohodle se vždycky bojím, popravdě. Neměj gamo, dostaneš adventure mode, můžeš pokládat bloky, ale ne v dungeonech. Doplň monument. Monument, postav loďku. OK. Dostaň se z ostrova domů. OK, já se vždycky bojím strašně moc, když je něco normál, hard, easy, když tam je prostě nějaká obtížnost. Protože lidi to doopravdy neumějí vyvážit. Tak hold, uvidíme. Třeba to půjde. Tak, tady někde, hele, koul. Tak, ještě někde něco, ne, pressure play, OK, your game on. Nalalum po 5 letech, už jsem tu hrozně dlouho, sám ani nevím, dlouho bych měl začít pracovat na způsobu, jak se odsud dostat. Máme tady ryby, truhly, very secret info o ostrově a všechno k tomu a okolo. Wow, to je pěkný, to je fakt pěkný. Tohle je fakt hezký, fakt je to pěkný. Každopádně tady máme info o ostrově. Ahoj Fime, tady je nějaké info o chodu ostrova, ať to máš jednodušší. Každý večer je bouřka. Když jeden, můžeš se ve vraku letadla změnit počasí na clear, dešť je na nic. Máš tu farmu na jídlo, tak toho využij. Jak už určitě víš, máš adventure mod, můžeš ničit jen torčky a obdělávat pole hospodaři. Doufám, že se ti Izák bude líbit. Izák, OK. Na ostrově je 5 dungeonů. Na konci každého dungeonu je blok do monumentu a díl loďky. Bylo by fajn, kdyby si ten monument našel. Až budeš mít loďku hotovou, postav umístí na místo, kde jsi se tu prvě objel a sleduj glowstony. Dovede tě na místo domů, jo, kde se dostaneš domů, bav se. Tak, pak tady very secret tomato, OK. Truhly. Jo, a ještě na mapě jsou schovaný truhly s enchant knížkama a nějakýma věcma. Dobře. Tak jo, takže začneme teda hospodařit. Ale. Ha, tajná kniha. Tak tam strkáme ty semínka. Jídlo, to je jasný, to bude asi potřeba. Ale ještě tady. Tak. Už zapadá sluníčko, super. Ale postel tady je. To je v podstatě všecko, co já potřebuju. Hanem, šup. Máme tady spam point zároveň. Ale já bych se rád i normálně vyspal. Pro jistotu. Hele, už. Tak. Pum, super. Tak, našel si to. Vchod do monumentu je v okruhu 10 bloků od věže. Od věže, jaký věže? Oh, shit. Vidím dobře tamhle to. Co to je? Mě řeknou, že je to sice od nějaký věže, ale těch věží je tady trošku dost. Zkusíme vylézt sem nahoru, vidíme, jestli to na něco bude. Tam něco asi je. Tady odsud nemůžem nic. Tamhle je ještě vlastně pec.
Tak. A tady jsou další věci. Hele, tady je čárkoul, ale my máme i klasický koul, takže já to tam takhle nastrkám. A možná bychom si mohli udělat chlebejky. Tak jo, takže tajný knížky, takovýhle věci nepotřebuju vůbec. Máme tady truhličky, jsou tady truhly jakože... A! Mapa číslo 5. Mapa číslo 4 a kompas. Ou. To musel dát dost práce. Raw salmon, cooked fish, clownfish, cooked salmon. Pufferfish není moc dobrá úplně. Hou. Lano. Huh. Tady můžeme dát tohle. Tady disky. A tady jsou ty, nevím jestli clownfish můžeme vůbec jakoby vařit nebo něco takovýho. Tak, jdeme je uvařit. Cooked raw. Tak, takhle by to mělo být v pohodě. Chvíli počkáme. A já můžu na... já to dám i do týhle druhý. Tak ještě jeden. Tak, mapy už se nám načetly. Kompas taky víme. Takže já myslím, že se můžeme ještě podívat někam. Tady to jsou trosky, tohle zadla bych si typl. Ahoj, ovčando. Sice jsi krásná, ale jsi mi na nic, protože z vlny se jako moc nenažeru. Tak, já se podívám tady do vraku letadla. Jestli tady něco máme. Tady nějaký command block. Jo, to má být takový, že jdu opravdu... Dobře. Torčky ničit nebudu. Přijde jako celkem zbytečná věc. Ale už to jede, už máme nějaký jídlo. Ale už nám tady vyprdly vajíčka. Jak to mají tu vodu, to je pěkný, to je fakt hezký. Fakt je to pěkný. Šup. Wow, jej, povedla se malá slepička. Tak, já půjdu sem. Vezmu zrní. Dáme to trošku. Zrní. Riky, kiky. K sobě, šup, láska, láska. Slepička. Super. Máme mulu. Ale to se přiznám, že já nechci zatím nic moc jakoby kutit. Přijde jako celkem zbytečná věc. Tak kolik. Ale tady už toho máme docela dost. Ty mapy, no nevím. Každopádně nepotřebuju ty knížky. Já ten hou třeba. Tak, já všechno nastrkám do jedný prostě, to je jako kompas. Já se přiznám, že kompas jsem nikdy pořádně nevyužíval, protože můj orientační smysl je celkem v pohodě. A ten charcoal tady, proč jsem vzal ten charcoal a nenechal ho tam? Protože si blbý filmé. Tak, pokračujeme, můžeme se tady nažrat. Nemohl jsem si možná brát asi všechno to jídlo, že ne? Tak, dobrý, takže můžeme pokračovat a uvidíme, co najdem tady dole, protože tady něco je. A tady jsou torčky, co tady? Stromový dungeon. Aha. Není tady někde něco? Asi ne. Asi ne. Tak jdeme na ten stromový dungeon. Jsem doopravdy hodně zvědavý. Co to bude? Aha, on je to jakoby ještě spojený s parkourem. Tak. Hop. Hop, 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 hop. Tyjo, tohle je hrozitánský. Jsem zvědavý, co to bude. Aha, tohle musím jako tím lezením. OK, to se povedlo celkem. Oh ne, jo, to je liána, o to je to horší. Dobrý. Hop, hop, po, po, po. Ale ne, tohle já nemám rád. Dobrý, super, no. Ne.
Ne. A naštěstí je to odsud, takže... To celkem... Ne, prostě ne. Ne, takhle ne. Jak já bych to měl? Mě napadla jiná věc. Takhle, jestli... Taky ne. Jak se to předtím vylez? Já fakt jako moc nevím. Přijde se to vylez nějak úplně divně, nebo spíš asi na náhodu. Ne, fakt, jak? Tohle jako nejradši zničil, ale já nesmím. Jako tady právě tohle úplně blbý. Předtím jsem to dál. Výborně, a když mi to takhle lagne, tak jsem v říti, že jo, protože musím spadnout. Ne, tohle fakt nevím, já to neumím zkrátka. No a když už, tak to tak spadnu, protože neumím tohle přelíst. Už zás! Proč se mi to takhle škube? Důvod, prosím. Proč? Tak šup. Hop. Už zás. Ach jo, proč ty vado se tohle děje? Jsem... Proč se mi to takhle škube? Řekněte mi jeden důvod. Proč? Proč se mi to takhle vždycky zaškubne? No, ty... Ach jo. Přijde se mi to povedlo nějakým záhadným způsobem a vůbec v podstatě nevím jak. Ale už se mi to asi nikdy nepovede. Jo, dobrý. Jsem se dost lek, jako. Že spadnu až někam, bůh ví, do čudu. Už zás. Ach jo, tohle mě úplně hrozně deptá. Já chápu, že to neumím, ale proč se mi to vždycky sekne? To nechápu a to mě štve. Jinak to chápu samozřejmě, že nejsem tak dobrý a takový věci, ale... Boha. Ježišmarja. Dobrý, jo. Chci checkpoint. Chci checkpoint, jestli z tohohle spadnu, tak to nebudu znovu dělat už. Ty vole, ne, prostě, znovu celý skákat, to se mi nechce. Fakt se mi nechce, popravdě, ale vůbec. Vůbec se mi nechce. Aha, super, takže já se odsud nedostanu. OK. To je hodně bezva. Tak já se odsud nedostanu. Ach jo, takže game mode. Co tam mám, dvojku? Tady se to zavře? A odevře? Jo, protože jsem tady ukradl redstone, ale proč jako? Co se s tím stalo jako, že jsem tam šlápnul? Den? Nebo... Proč to tady je? Proč to tu je? To nevím teda. Každopádně bych se rád šel co nejrychleji vyspat, než by se mi tady měly spawnovat potvory. Ale popravdě ten parkour teda jako mě hodně štve. Mě fakt štve. Fakt hodně. Hodně mě to štve. A nechce se mi to skákat znovu, takže já se jdu podívat na jinou část mapy asi. Protože už jsem byl v podstatě úplně nahoře. Ach jo.
Ty vado. Fakt normálně se mi to nechce skákat znovu. Říkám to na rovinu. A nestydím se za to. Nijak prostě. Tak šup. Hop hop. Hlavně mě štve tato ta část. Jestli ji dám teď na poprvý, jakože nedám. Jo, s tím jako počítám. No jistě, tak už to začíná. Tak to mě právě úplně hrozně štve. Úplně, ale fakt, úplně mega. Tak, dobrý. Uf. A pak tady máme tuhle část, díky který já pak spadnu úplně už, takže... Ano, přesně tak, a musím znovu tohleto celý. Nebo tohleto celý, prostě tohle. Ach jo. Já fakt nechci, normálně nechci. Ty, co se děje? Skač, jsem na rohu, jsem. Hej, co? Normálně, co se to kutí? Co se to tady děje? Tak, super. Ne, já se v podstatě jakoby snažím o cokoliv, jakkoliv spadnout, aniž bych úplně spadnul. A nevím jakým stylem nebo systém, jaký na to funguje. Protože fakt, já fakt nevím. A zase, proč jsem se hryznul? Proč? To mě úplně dokáže naštvat nejvíc. Úplně, ale... Chápu, že tohle mi nejde, OK, ale to, že se zasekávám, tak mě úplně... úplně deptá, ale tak strašně neskutečným způsobem. Tady není nic, chápu, že je to schválně, že tady na to nemůžu vyskočit, ale i tak. Ach jo, já vlastně nemůžu tady ani skočit, takže já to fakt musím udělat tímhletím divným stylem, který absolutně zatím vůbec nechápu, jak se to má udělat. A nevím, jestli na to existuje něco jako bacha, nebo... Ale počkej, tohle vypadalo docela zajímavě. Že by to možná i šlo. Ne, tak taky ne. Tak jinak ještě to asi musí. Já prostě fakt jako nechápu tenhle zase. Já to nechápu. Já to prostě nechápu tohle, jak to mám skočit. Systém. No a ty vole, tohle úplně je nejhorší ze všeho. Tohle to, co se právě stalo. Já nemůžu ani pak dopředu, když to se shiftu. Ty vole. A dost. A dost. A dost. A hej, no tak. Jako chápu, že mi to nejde, ale když se mi to bude furt zasekávat, tak to jako mi nepůjde nikdy, protože se to nebudu chtít naučit. Ani teď nechci. Ne, jsem si vylez moc. Dobrý. Tak, já se pro jistotu najím. Aspoň trošku. Tak, dobrý. Tak, mám, a to je super, protože tady mám, jo, dobrý. Já tohle nesnáším, fence. Ty vole, ne, do prdku. Cože? Třetí patro splněno? Cože? Kam jsem se to prosím dostal? Jak jsem se mohl dostat do třetího patra, prosím? Část monumentu, Diamond Sword. Ahoj. Já se přiznávám. Tohle jsem nepochopil. Proč jsem se spawnul někde úplně mimo uhnitý slípko? Já jsem to fakt nepochopil, pomoc. Jak to, že jsem se najednou objevil někde jinde?
OK, já fakt nevím, já to asi nebudu řešit, tady máme flame, že si můžeme dát na Diamond Sword, ale co s tím budu dělat, když stejně nemůžu skočit tohle. Já nevím, jak jsem se tam dostal vůbec a zrovna jako takový blbý místo, jakože třetí patro splněno a hned u toho je monument, nebo respektive část monumentu, i když ten jsme teda ještě nenašli. Tak, už jsme zase tady a zase se budeme nervovat, teda já, protože tohle vážně neumím. Ne. A já myslím si, že musím jakoby takhle tím, jako takhle, ale nespadnout u toho, no překvapivě, že jo. Ne. Taky ne, já nevím, kde mám přejít na tu, jak, na, jakoby na ten, ten druhý. Jo, já jsem to trošku úplně přehnal zas. Takhle, a hop, ne, a hop, ne. Taky ne, ok. Ach jo, bych to nejradši celý zničil, úplně celý, to asi ale ne. Ach jo. Už, hele, že by? Jo, dobrý. No jo, jenomže to není zdaleka všechno. Máme tady ještě další věc a tohle mi taky moc jako ne. Dobrý, tohle bylo hodně, hodně, hodně OK. Tak. Do prdele. Pardon. Já jdu jenom, ten strom mě nebaví. Se podívat jenom. Jestli to má třeba vůbec jako smysl. Jako ono asi bude, ale tohle to vůbec nechápu. Jaká věž. Já se tam jako podívat půjdu, tu osu jako nepochybně, ale... Proč je tady takhle? Okolo ten písek. No, jdeme po písku, nebudem to řešit, jdu po písku. Jsem hodně, hodně, to je kráso. Tady někdo použil asi edit, myslím si, že to nebude v ruce, ale to samozřejmě nevadí. Jo, aha, dungeon. OK. A ten sopečný dungeon začíná kde? To mě jenom tak zajímá, jako. Dobře, je tam sice sopečný, ale... Jo, dovnitř. OK. A teď budu skákat až nahoru, ne? Budu vybíhat? Ne, budu skákat až nahoru. Tak uvidíme. Zkusíme všechno vyskákat, jestli to mě půjde. No, mě ne, mě to nepůjde, mě to nepůjde, já už to vím, že jsem přinaprdlej z toho stromu, takže asi tak. No by se jakoby eventuálně i skočit dalo, ale asi to má být jakoby odsud. Tak pro mě ne, prej. Dobrý. Tady jsem nespadl aspoň úplně dolů, takže... Co dám, je to? To nic. Tak, dobrý. OK. Tady se trošku bojím. Mě se budou furt spawnovat, že jo, pojď sem. Zdar. Tak budeme postupně takhle killovat. Jsem zvědavý, kolik jich tam jakoby je. Ouvička. Já se bojím podívat, kolik tam je.
Ale už to slídně, jo, hodnej. Oni tam furt se spawnujou. Kavička. Dobrý, tam je ten powder. A slime. Ne, ne, ne. Ne, OK, OK, jsem... kde jsem, ne, pomoc, umřu, umřu! To se respawnem teď, ale... jsme se respawnem tady, OK. Takže noc, takže se dám vyspat. Tam budu muset zase dojít. OK. Tak jo. Tamhle je creeper, no, to už je špatně. Pro mě, oni tady neschořej. A to je tak nějak obejnu rychle. Uvidíme, kde co je, jestli tady něco je, není a tak podobně. Tam se mi... Božně, s kostlivcem bojovat ve vodě není úplně ideální. Takže já přemýšlím, proč jsem mi tam vlastně zabíjel a brr. Jako to je, se to točí jenom okolo tam toho, to by bylo docela divný. Ještě mi řekne, že tady nic není. Jsou tady kytky. Jinak tady fakt nic není. OK. Takže tady asi nic. Asi ne. Tam jsou ty glowstony asi, že to tam svítí. A... mě ten zombík furt po mně jde, to je strašný hajzl. Jako, nechápu, že tady jsou ty stromy. Jako to asi schválně, ale vypadá, že je jeden jako druhý, jenom jinak otočený třeba. Jo. No, každopádně to je jedno, já musím hlavně... už udělat nějaký ten, já jsem našel jednu část monumentu, to jsem hodně dobrý, ale jako já se přiznám, že teď jdu po glowstonech s tím, že doufám, že najdu monument. To je hrozně veliký, to je obrovitánský. Už mám hlad zas. Tak jo, no teda. Tady máme tu sopku, nebo co to je. Ty bláho, co to je za skákačku. Tady je nějaký další dungeon asi, že jo, viď? Živelný dungeon. Jo, jasně, tady prostě to bude tma, aby mě mohli sestřelovat pak ty kostlivci odsud. A prší. To je bez afence. Ach jo. Já je tak strašně nesnáším. Ty kráso, už tam jsou. Jako bych to neříkal prostě. Jak... tam to prásklo. Tyvo, proč tam je ta noc? No, asi kvůli tomu, aby mě to naštvalo a mohli mě fakt sundavat, protože to je asi tak jako opravdu jediná věc, proč by to tady mohlo být. To prčic! OK. Bez vám. Tohle není živelný, to je Heisel Dungeon. A všude, všude, to, já jsem si říkal, že to budou dungeony jako dungeony, a on je to parkour. I tam to byl parkour. Tam, jak jsme vlastně našli ten monument, tu část toho monumentu.
OK, tohle se mi nelíbí. Jo, tady se hrozně bojím. Opak hrozně. Tak. Jestli to bude furt takhle, tak to bude v pohodě. A není, tamhle budeme padat. Wow, super. Ty kráso, tohle jsme se dohodli, že v podstatě nejde. Ach jo. Nebo dohodli, prostě mně se to nepovedlo nikdy, ani z milion pokusů. Takže jako tohle, já prostě nevím. Já fakt nevím tohle jak udělat. Oh shit, cože? A ještě to můžu zkazit? To mám radost. To mám vážně radost. Já tady mám skákat asi jako do toho, do té vody. To já neskočím, ale tady. No se musím každopádně najíst. Někdo regeneroval. Aspoň trošku. Tak tady jsem teda vážně zvědavej. Protože jdeme hodně hluboko dolů. Hodně. To jsme mohli normálně spadnout rychle třeba, nebo něco. Hele, dveře, a není tam klíč, musím ho najít. OK. Silverfishky. Creepsy? Wow. Ne ty krávo, ne! Aha, tady toho je hrozně moc. Ty vado, já nevím jako... Mně ta obtížnost přijde prostě až moc velká. To je strašně jednoduchý, jako jo. Myslím, že to jsem měl hrozný štěstí. Ale jinak, to je brutálně těžký. Brutálně. Část monumentu a pumpkiny. Jo, aha, a teď to musím ještě si znovu vyskákat. OK, tam byl aspoň ten teleport, to jsem čekal, že by mohlo taky být. Každopádně, pryč. Cože? A jak mám jako podle tebe asi vylíst? Řekni mi! Jak? Zombíce mi v tom nepomůžou. Creeper mi v tom teda pomůže. OK, mi pomohl, bezva, děkuju. Zombík mi pomohl. To jsem rád, jako. Jinak jsem mohl zemřít taky. To by taky šlo, jako. A to mi nechce. Já nenad umírám, jako by všeobecně, takže. OK, máme druhou část monumentu. Ale musíme najít monument, který jsme nenašli, protože tam bylo napsáno něco ohledně nějaký věže. A nevím, jaká věž. Jo, navíc je noc, takže o toto není moc dobrý, není to o moc lepší díky tomu. Když umřem, tak se nic nestane. Ano, to je super, to je bezva. Támhle máme další část, to je ten blbej strom. Ten blbej strom, který na konci mě vždycky hrozně zabije. A já se přiznám, že teď se mi nechce sem, protože... Tam je to udělaný tak, že prostě těch monster je tam neomezeně. Nejlepší je, když já tam prostě naběhnu a všechno okamžitě vymlátím. To je asi nejjednodušší, co můžu udělat, protože je to dělaný formou pressure plateu. A to jako docela je drsný.
už jde, tyjo. Nebo kudy do čudu, nech mě bej. Tamhle je creeper. Pavouk, jděte do prčic, no tak, nechte mě bej. Pomoc. Nech mě, můj creeper, a jdu rychle dovnitř. Tady už by se mohli despawnout. Ano. Spawnuli se. To mám radost. Opravdě velkou. No a tady musím doopravdy to udělat rychle. Musím tam vlítnout, vymlátit je. Ještě dřív, než vůbec na cokoliv šlápnu, tak se musím najíst a pořádně doregenerovat. Aspoň trošku. Jo, tamhle je taky pressure play. Takže tohle bude dost drsný. Tak počkám chvíli, i když ono to teda jako moc nejede. Přesně je to tak. Trhni se a slime blbej, kde je? Už je mrtvej, hurá, hurá. No jak je tady tma, tak se jim tady líbí. Ksichtům. No tak. Tamhle se musím dostat, takže jdu sem třeba. Nejdu. To pokaždý si je musím spawnnout. Ne, to je blbost. Tak vážně. Pokaždý, když spadnu. Tak si je... Ne, dobrý. Aha. To proč předtím jich tam bylo tolik? No dobře, ta jedna. Ok, vypálil se obvod. To je dobře. Tady nevidím absolutně nic. Já nevím, co tady máme ani dělat, takže... Slyším akorát zombíkem. OK, hele, hele, tady mám jít dolů asi. Puste mě! Menší parkour. Já se najím tady, zkusím tady doregenerovat, aspoň trošku, protože to je... fakt pekelný. Tady to není přečíst, hodně štěstí bezva. Jo, tohle je přesně to, co já umím, jako teda. Tohle je hrozný. Ty vole, tohle, proč by někdo udělal takovouhle hovadinu a dal taky nakřivo? Aha, tak dobře, takže tohle já nemusím vůbec skákat, protože už jsem nahoře byl. Nevím, jak je to možný. Co je tady, koukni se nahoru. Koukám. A co jako? A jenom víc tohle nasáno menší parkour. A jako tohle fakt menší parkour není teda. Tyba, jsou tady ještě pěkně hnusný skoky teda. A navíc jak je to vysoký, tak se mi to hryže. A popravdě musím říct, že je to docela nepříjemný. Já hlavně doufám, že tady nebudou potvory. Protože jestli jo, tak to je pro mě konec. A nejenom z toho důvodu, že potvory, ale dojde mi žrádlo pak. A hlavně se mi nebude čekat, nebo chtít čekat na regeneraci. Tyjo. A musím skočit takhle na křivo hrozně, hele, hele, hele. No jo, jenomže já když slítnu, tak slítnu se vším všudy. A jsou tady zombíci, slyším je. Hurá. Jo, já jsem. Ouč! To si děláš srandu, ne?
Ty vole! No, tak dobrý, bezva. Super, a já se... Já to fakt musím vyskákat, i když tam je ta vička. Ne, že ne. Ty kráso, to je něco tak neskutečného. Jako chápu, určitě jste si s tím dali práci, pokud jste to dělali vy, ale jinak, jako, myslím si, že jste to vy nedělali z jednoduchého prostého důvodu. Je to až moc dobrý, takhle to řeknu. Nemyslím si to zkrátka, nemyslím si to. Protože, jak bych to řekl. Prostě, jako sice jste byli dva, ale že byste si dali tolik práce kvůli mně. No. Myslím si, že ne. Myslím si doopravdy, že ne, jednoduchý prostě, myslím si, že ne. A i kdyby jo, tak je to strašně těžký, protože tady je tenhle hajzl, ale úplně ukrutná. Jo, prostě, že se mi tady spawnují u parkouru potvory a jako dobře, chtějí mě sestřelit, sestřelej mě úplně v pohodě. To je jako úplně, nevím, já si myslím, že to není dobře. A hlavně proto, že je to, tady nejsou v podstatě žádný checkpointy. Nejsou. A nebo pokud jsou, tak jsou brutálně daleko a jsem odměněný tím, že se na to asi vykašlu a vyletím si to nahoru, protože to už jako musím říct. Nevím, jak je to možný, ale byli jsme už tady. Tak co je tady napsáno? První patro splněno, ok, checkpointy tady jsou, ale pro mě to nemá v podstatě žádný význam, protože už jsem se nahoře spawnul. Jo, takže jako fakt to nemá moc význam. Nevím, jak to, že jsem se tam spawnul, ale je to tak, zkusil jsem to, je to zase parkour. Tak, já se přiznám, že monument od nějaký věže má být 10 bloků. Od jaký věže? Tady žádná věž není, nebo pokud je, tak jsem si ji vážně nevšiml. A tohle mě hrozně sejruje, ale takovým způsobem, že to zkusím naposledy. Naposled to zkusím. Tak, vyskáču si to. Nevyskáču, protože to laguje, protože je to obrovitánský jako prase. Obzvláště ten vnitřek tamhle té sopky. A navíc ten, když tady se nespomnou potvory zrovna, ale vevnitř by mohly. Plus tady může být třeba nějaký dungeon dole, nebo něco, já fakt nevím. Tak a máme tady tuhle tu naší oblíbenou část, kterou jsem dal na poprvý. To je krásno, cože? Ne, ono se to... Ono to vyrostlo, to znamená, že je to špatně. Ne, zase, proč se tohle děje? Vysvětlí mi to někdo? A ještě, a není to tím, že Mojang to prodal Microsoftu, protože tohle je na verzi 1.7.4. Takže určitě to není tím. Dobrý, tak. Tak. OK, tohle musím. Sorry. Oh, jej, dobrý. Prosím, už ne, už nechci spadnout. Ale ocelot. Jo, dobrý, krásu, čast monumentu creeper hlava, na co? Potion of Night Vision je dobrý, ale jako je dobře, tady máme část monumentu. Kde? Já jsem si ji uklidil vlastně. Tak OK, takže kolik máme mít věcí vůbec? O tom skočím, už jedno, aspoň budu rychlejší u toho. Nebudu vlastně. Já jsem se tam nevyspal, že jo. Ok, tam vyletím. Já tohle to se mi fakt nechce skákat, když nemusím. Nějakým způsobem jsem se portnul tam nahoru a já si myslím, že vím, čím to bylo. Jmenuje se to obtížnost momentálně a jmenuje se to třeba Creeper, který mi na to mohl úplně v pohodě hamtnout a tím mi vlastně vyresetovat i můj spawn point. Takže doopravdy... Tohle, já nevím, a proč lítám vůbec. Doopravdy tohle bylo nevyřešený, si já osobně myslím. Já si osobně myslím, že to nebylo vyřešený. Tak, máme tady tři věci,
do monumentu. Tak, very secret. Truhly, ty nechci info o ostrově. Já se přiznám, že nevím, která to byla ta truhla. Very secret tomato, to není ono. Tak, tady nic. Na ostrově je 5 dungeonů. 5. Musím najít. Jo, ještě na mapě jsou schovaný truhly, jenčan knížkama, nějakýma věcma. OK, proč jsem to otevřel? To má tu, ale... Jako já tady nevím, kde doopravdy je... Tohle, kdyby si tam volme našel. To já nevím prostě. Pokračujem. Půjdem někam, půjdem třeba takhle okolo. Tady to už máme hotový, tohle máme hotový, tamto máme hotový. Tak půjdem třeba tudy. Jídlo bych si měl asi vyřešit. No, teď na něj prdím popravdě. Tam byla nějaká cesta, ale myslím si, že ta cesta vedla právě k té sopce. Takže tam nejdu. Jako poslední možnost to vezmem. Tady máme džungly. Nic tu není zatím teda. Už mi ubývá hlad zas. Ne. Tady asi nic nebude. Já nevím, jestli můžu jakoby přeplavat, že jo, ten ostrov, nebo něco. Já, jako tam ten, jak byl tady na té straně. Takže netuším. Houba. No, co lot. To by asi nechytím číčo, co? Bude zdrhat. O, můžu tě chytit, ale... Nechcete mi... O, tady to je celý obehnaný. Ty vedo, hele, tamhle jsou nějaký kaktusy, to by mohla být nějaká pyramida nebo něco, i když... Jo, malý, malinký očeločáčci, čaues! Ty vole, to jsou fofrníci, ty jsou fofrníci. Aha, tak moment, já jsem zase najíst. Já jsem si vzít víc jídla. I když pumpkin pie jsou zrovna výborný, jako, ale... A hele, něco tam je. Jdem se tam podívat. Ne. Je to strašně daleko všecko. Hrozně moc. Tak, co je tady? Písečný. Nějaká studna, ale zapadá dropper. Aha, nepovedlo se. Znovu. Oh, ne. Tohle je přesně ono. Tohle je přesně ono. Tam už byl někde konec, ale díky tomu, že tam byl nějaký debilní zombík, který mi šlápnul na ten pressure plate, tak mě to odportilo na začátek. Ne, já se tam odportím. Takhle. Já tam prostě doletím. A spadnu si dolů. Tam jsem byl. Jo, je to edit. Nepochybně to mě nevadí, říkám. Tak doopravdy je jméno. Hele, tady něco tak je. Takže pak když tak tady. Ale teď nevím, kde jsem. Tamhle, takže tady někde bude ta poušť. Jo, tady. No ještě bych to musel celý hledat. Uf. Či kde to je? Jo, to je až dál tamhle. Tady na tom by to mělo být. Jo. Tak jo. Já se tam rovnou skočím. OK, tak. Jsem si vyhodil... Zbraň. OK. Takže game mod 2. Část monumentu, věci. Au, silver svině. Ne. OK. Tam vzadu byly pak ty silver bordeláčci.
Jak to, že mě to odportilo zase? Já nevím, mně se tohle nelíbí a díky tomu, jak se to odportovává, tak podobně. Každopádně tam byl ještě jeden dungeon, ale mě zajímá, co je teď tady momentálně. Když tak můžu v pohodě, v klidu zemřít. Protože to se tady jakoby nic neděje, to port. Který doufám, že mi zase někdo šlápne na to, abych se vrátil. Protože to fakt jako by mě štvalo už dost. A přiznám se, že díky tomu bych to asi přestal hrát, ale tady nějaká není. Tamhle je kostě, už se tady spawnujou hajzlíci. Bouřka, ano, víme, víme, bouřky, ano, překvapivě. Je tady něco vůbec? Jako chápu, že to tady jako procházím, ale ten Enderman chudák, tyjo, jeden. To fakt chuděrka, tady jako obzvlášť jako, když sprší, tak jako je to fakt chudák, on se té vody bojí a nelíbí se mu, ano, tak tady bude takhle běhat a všechno jako trumbejín. Já se přiznám, že nevím, proč tady skáču. Kostlivec, ano, jasně, v pohodě, teď jo. Hajzle, nech mě na pokoji, ty ksindle. Já musím postupně asi nějak odzabíjet, nebo... No jo, jenom že to je... Kolik tady toho je, jako... A mě to... Nevím, no, prostě... Mě to nějak moc, jakoby... Jako takhle. Práce to stejně muselo dát, ale já si doopravdy nejsem úplně jistý, jestli jste to dělali vy. Jednoduše, prostě. Tamhle je něco, tamhle je taky něco, je to creeper, tamhle taky. OK. Tak, já běžím a jdu přeplavat vodu. A oni jdou po mně úplně vždyní, koukám. No, tak ať jdu. Já se půjdu podívat tamhle nahoru, protože tam taky něco bylo. A tamhle mám zase potvory, tak jsou na stráži, hajzlíci, voškliví. Naštěstí, tady toho tolik není. Tak se podíváme, protože tam... Jo, ahoj, Anjo. Protože tam... Ty vole, chudírka, jak ho to zabíjí. To je fakt hnusný. Ale ne, lagy. Takže bůh ví, co, se, co tady bude. Tohle je ta věž. Že jo. Myslím si, že tohle má být jakoby ta věž. Nejsou tady potvory, ne. Super, bůh. Tak jo, takže tady je ten monument nejspíš. Nejspíš. Že jo. Ano. Co je tohle? Co to je, jako? Vička. Super, tamhle tancuje. Nechlastej to. Bej ti blbě. Co je tady? Rybářské město. Aha. Dobře. Tady je evidentně nic. Tamhle něco je. To je hezký. A máme tady rybářské město. Oh shit! Chcípnu. Dobrý. Jo, aha, ono tady asi jakoby nic ani nebude, to je jenom jakože to fakt bacha rybářský město a... Počkej, není tady něco? Ne, není. Ale tady něco je, tady je ta loď každopádně, ale tam nevylezu. Tady je nějaký command block.
přemýšlím, jak se tam dostat. A tady něco. Že by? Hele, tady to je. Hop. Dobrý, vzali byste si... Zemste mě na pevninu námořní. Dobře, zrovna máme jisté jdi do kabiny, ale pokud bude překážet hodně nejvyšším přístavu, jasně. Firma, ano, děkuji moc, na námořník nemá, že zač. Cože? Tak toto je pro dnešek vše, uvidíme se u dalších videí odběratelů. Myslím, že to byla výborná mapa, řekl Fimla. A šel si najíst tobě na záchod, aby spát, nebo ne? OK, díky za zahrání mapy, doufám, že se tě mapa líbila. A kdyby se mohl odnit mapu 0 až 10, děkujem. Vytvořil Skarmar Symfony CZ. Na záchodě jsou naše sochy, tak se můžeš kouknout, kdyby si neviděl, tohle je tvůj dům. Tenhle věšák, ne, nemá vůbec žádný smysl. Tamhle je někdo. Každopádně takhle, pokud jste to dělali vy, tak je to fakt super. Jo, jenom prostě dávejte si pozor na to, co můžou monstra zmáčknout. A to by bylo asi jakoby tak všecko. Jinak mapa se mi hodně líbila, popravdě. A nechci být zavřený u sebe v baráku. A pochopil jsem mimochodem, že tohle má být jako monitor, že klávesnice, třeba myš nebo něco, tak podobně. A musím říct, že je docela fakt pěkný, jste tady dělali tohle. Každopádně já vám moc krát děkuji, i když počkáme, jsme nezvládli celý ten monument. Když nad tím přemýšlím. Že ne, my jsme, no počkat. Kde to jsem? To bude někde úplně mimo. Si myslím, že jo, tady asi nikde nic neuvidím. No, asi ne. Jo, to je škoda, že jsem se tam mohl dostat jenom tak, nebylo tam napsáno jako, že bacha, nesmíš plavat, nebo něco takového. To je škoda, já jsem myslel, že ty vedou, hele, tady. To je fakt normálně prohnaný vl tedy ten celý, tady je to řízlý. Jak jsem říkal, proti tomu doopravdy nic nemám, ale fakt vůbec. No nic, já si myslím, že by to mohlo pro tuhle epizodu stačit. Já vám moc krát děkuji, že jste ji zhlédli. A jak jsem říkal, je škoda, je doopravdy velká škoda, že vlastně jste tam nedali, dá se říct, jakoby bariéru, že nemůžeš, dokud nemáš loď třeba, nebo něco takového. Každopádně vám moc krát děkuji, mějte se hezky a uvidíme se u dalších mých videí a čau čau.